Dobrý den, i dnes jsou to události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. A pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. S Čínou vláda pro už nepočítá, Rusko ale jako riziko nevnímá, řekl Rakušan. Nevnímá Rusko jako riziko. Mm, mm, mm. Milá vládo, odhlédněte teď od scénářů hrozeb, ve kterých nám Rusové škodí záměrně. Což jsou ty, před kterými nás varují naše bezpečnostní složky. A pojďte zvážit rizika toho scénáře, ve kterém se budou snažit svou práci udělat co nejlépe. Hm. Ve finále, pojďme se všichni vládě složit na jedno předplatné HBO Go. Mohlo by to zachránit třeba, pff, já nevím, budoucnost střední Evropy na dalších tisíc let? Revoluce v COVID-testech, anální výtěry. Jsou přesnější než ty skrku, tvrdí experti. Víte, začínal jsem být ze současné situace celkem nervózní, čísla rostou, očkovat se nestíhá, všichni ze zdrávka skáčou přes palubu, ale teď, když vím, že nám tu špejly budou strkat i do zadku, moje nálada je naprosto spravená. Tak alespoň to bude nějaká změna, protože anální výtěry u nás doteď byly akorát pravidelné tiskovky vlády. Britka si na internetu objednala domů maséra. Ten ji znásilnil. Ano, podobně jako britská mutace covidu není žádná lahoda, britská verze masáže s překvapením taky nevypadá nic moc. Co tam potom Brexitu dělají? Jsme sice uprostřed příšerné pandemie s vládou, která je střídavě zmatená, neschopná a šílená, ale včera přišlo světlo na konci tunelu. Robert Člachta, bývalý policista, představil své nové politické hnutí. Taky máte dojem, že další politické hnutí s nejasným programem a bečkovou celebritou, co by vůdcem, potřebujeme momentálně asi tak stejně jako ránu kladivem do Češky ve tři hodiny ráno? Hm. Ale tak dejte mu šanci. Třeba vymyslel aspoň hezký název. Přísala? To už se mohli rovnou jmenovat, jeli to, kopy to, platí to. Což by bylo přesnější, protože pokud na tenhle business plán šlachtovi někdo půjčil, pak je rozhodně kopito. Nicméně, pojďme se podívat, za co bývalý vysoký policista tyhle peníze utratil. 30 let. To jsem věnoval boji za spravedlivé Česko. Spál jsem na ubytovně, nedažil víkendy, ani Vánoce a šel do toho po hlavě. Dělal jsem to rád, protože jsem v tom viděl smysl svého života. Soužil jsem občanům naší země. Lidem, po kterých jsme šli, se to samozřejmě nelíbilo. A tak náš útvar a celý tým nakonec rozprášili. Ano, vždycky jsem měl velkou důvěru k lidem, kteří se mi snaží říct, že umí dát v republice směr prostřednictvím videa, na kterém běží bezcílně krajinou odnikud někam do hajzlu. A jak dobře, dejme panu policistovi ještě jednu šanci. A teď tomu hlavnímu. Co konkrétně chci udělat pro zlepšení spravedlnosti v Česku? Šlachta Čím prošel šlachta? Kde byl šlachta? Ano, kdo je šlachta je přesně ta otázka, kterou si momentálně během pandemie nechce klást vůbec nikdo. Vyjma Roberta Šlachty. E, někdo by mu ale měl říct, že tyhle otázky je lepší si nahlas klást někde diskrétněji a ideálně za tu diskrétnost platit psychoterapeutovi. A když už jsme u těch nevyžádaných rad, které tu dnes panu Šlachtovi poskytujeme, zde je další a pod prsty, zvlášť teď. Řeší se jenom covid, výsledkem jsou předážené zakázky, šité na míru s přátelným podnikatelům. Chci, aby se policie kompletně otřila od jakéhokoliv politického tlaku, aby policajti mohli dělat to, k čemu jsou očeni. Vymáhat právo, a měřit každému stejně. Když už máte úplně jednoduchý program založený na náhodném vršení slov, je dobrý se ho naučit alespoň trochu na naspaměť a nečíst ho ze čtecího, které máte tady někde dole. Ale sakra chlape, jak já mám věřit, že ty to myslíš vážně, když to čteš někde z podlahy. Nicméně z našich poznámek si šlachta asi nemusí moc dělat. Konec konců, i když mu nevěří vůbec nikdo z novinářů ani politologů, lidé v anketě na webu idnes e se už na jeho hnutí těší. Ano, na webu idnes e patřícího fondu Andreje Babiše. Že už by Babišovi zákazníci vyhlíželi nového zachránce? To je krásná představa. Co by se na to mohlo podělat, že jo? A nyní pojďme na to nejpalčivější téma, tedy koronavirus a očkování. A začneme včerejším rozhovorem premiéra Babiše pro Českou televizi, ve kterém nám stručně a jasně odpověděl na klíčovou otázku, která nás všechny pálí už od nepaměti. Tatínku, co je to chaos? Chaos? Chaos. Hm, to je taková pramatka všeho. Pramatka čeho? Ne všeho. Moč hodná. <laughs> to je zašmodrchaná záležitost. Ano, chaos je zašmodrchaná záležitost. A v celém vesmíru není nic zašmodrchanější než to, co se tady v posledních pár dnech děje. O toku informací mezi Janem Blatným a jeho vlastním ministerstvem jsme mluvili už včera. Ministerstvo doporučilo na dva týdny přerušit očkování a pozastavit další rezervace kvůli nedostatku vakcín. Blatný se následně asi uzamkl ze svého účtu na Twitteru, což je primární zdroj, ze kterého získává informace o tom, jak jeho rezort funguje, a o hodinu později prohlásil. Já si nemyslím, že by ministerstvo doporučilo přerušit vakcinaci. Tím byl vstřelen první vlastňák tohoto zápasu a chaos mohl vesele opanovat scénu. Vakcín je tedy málo a je nutné s těmi, co máme, rozumně hospodařit. <laughs> tak jo. Kdo by tedy měl dostat těch pár dávek, co snad ještě máme? Primárně se současné době musíme zaměřit na doočkování.